Japonské nože Moki, to jsou nádherný gentlemanský kousky. Já jsem chtěl říct, že to jsou takový M-kusty pro barbíny, ale nechtěl jsem firmu Moki nějak urazit, to nemyslím ve zlým. Prostě ještě vymazlenější M-kusty. To je takový mazlíček, já se skoro bojím, abych tomu neublížil, ale neměl bych. Ta kvalita se určitě odráží i v odolnosti toho nože. A umí být pěkně jedovatý, protože já jsem ho půjčil na mazlení manželce a ona si ho pochovala, tak ho chtěla vyleštit a prořízla si kalhoty. Jenom si, jak ho otírala čepel, tak si prořízla kalhoty. Nadávala mu ošklivě, ale strašně se jí líbil. Mně se teda taky líbí. Opravdu bez toho pouzdra na dno kapsy. Krásný malý loupek. Pouzdro je taky luxusní. Myslím si, že by se dalo klidně nosit i na pásku k obleku pod sakem.